Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska tady máme další rozebráno, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte 5 faktů z uplynulého víkendu, nejlepšího hráče, nejhezčí gol, smutný vlastňák, chyby rozhodčích, ale především rozbor utkání Tottenham versus Chelsea, včetně duelu Kante versus Jorginho. Chelsea dostala gol na hřišti soupeře poprvé od září, no a rovnou inkasovala třikrát. Giroud střelil letos v Premier League svůj první gol. Od příští sezóny bude v Premier League video, takže konečně zmizí, nebo minimálně se hodně omezí chyby rozhodčích, čímž ubude i jedna rubrika v rozebránu, ale extrémně se z této změny těším, protože mám z toho prostě radost. Konečně to bude víc spravedlivý, bude to víc real. Fulham jako jediný v Premier League ještě neudržel v žádném zápase čisté konto. Teď je převzal Ranieri, který se vrátil do Premier League a čisté konto sice neudržel, ale připsal si 3 body a svým hráčům slíbil, že za každé čisté konto vezme celý tým do mekáče. Madison dostal druhou žlutou a následně červenou kartu za simulování, takže tímhle bych chtěl jenom ocenit rozhodčího, který se nebál vzít zodpovědnost a dát mu redku klidně i za simulování. Žádný problém. Hvězda kola, Viktor Lindelof. Výkon United byl sice absolutně šílený, to komentovat radši nebudu, další mrtvý výkon bez myšlenky, za který si nezasloužili ani ten bod, který získali, ale chtěl bych vyzdvihnout Lindelofa, který byl pro mě hráčem kola. Výjimečně to není za samostatný výkon, respektive výkony Lindelofa byly v letošní sezóně tak špatný, že jeho by v žádném případě nevyhlásil jako nejlepšího hráče kola, ale můj obdiv si vysloužil tím, jak se zachoval v posledních minutách a jak se obětoval pro tým, přestože měl svalový zranění. To bylo až něco neuvěřitelného. Já prostě miluji hráče, který se obětují pro svůj tým a ukážou, že pro něj dýchají. Jeho chování bylo jako z učebnice, jak by se přesně hráč měl chovat a jak využít poslední zbytky sil, aby pomohl týmu k vítězství. Úplně v pohodě si mohl lehnout na zem, vzdát se a nikdo by mu nemohl vůbec nic říct, protože prostě měl svalový zranění a to jako reálně bolí. Místo toho se obětoval pro tým, ale nedostatek herní inteligence hráčů okolo něj byl až alarmující. Buď nechápou základní posuny, co to znamená, když prostě vypadne stoper, a nebo se na to úplně vysrali a prostě jim to bylo jedno, protože nechat tam sprintovat zraněného Lindelofa prostě bylo na hubu. Ať je to jak chce, za mě obrovský respekt a hráč tohohle kola. Dejte mi vědět do komentářů, kdo byl i podle vás hráč kola, jestli to byl taky Lindelof, anebo jestli to výkonama zasloužil někdo jiný, například Christian Eriksen nebo prostě kdokoliv jiný. Dejte mi vědět do komentářů jméno vašeho hráče a důvod, proč byl daný hráč podle vás nejlepší. Objev kola, Sessegnon. Představíme si dalšího talenta, levý křídlo, případně ofenzivního levýho beka, který mu je pouhých 18 let, ale už dneska patří k největším anglickým talentům. Zvládl přechod z druhé ligy a ukazuje, že se okolo něj nevytvořil pouze přehnaný hype, ale reálně má schopnosti na to, aby z něj jednou byl top hráč. Zklamání kola, David Luiz. Absolutně šílený výkon. Znovu nám připomněl, jak hrál Luiz před odchodem do Paříže. Jako kdyby ho ovládlo 10leté děcko s joystickem na PlayStationu. Přimotal se ke všem 3 gólům Tottenhamu. Nejdříve se kvůli jeho faulu kopal přímák před prvním gólem, následně unul před střelou Kanea a celé to vyvrcholilo, že se nechal školácky obejít Sonem, respektive mi přišlo, že ho ani neobešel, ale spíš mu Luiz uhnul a Son jenom běžel dál rovně. Tohle bylo prostě až komický a za mě jednoznačně nejhorší hráč víkendu. Gól kola? Výše zmíněný Son. Fantastický solo, při kterém si převzal míč na polovině hřiště, utekl Jorginhovi, ke kterému se ještě vrátím při rozboru v závěru videa, plus obešel Davida Luize. Respektive, jak už jsem říkal, úplně moc ho neobešel, ale i tak prostě to bylo zajímavý solo. Sice s přispěním hráčů Chelsea, přesto nemůžeme nebrat v potaz fakt, že si míč přebral na půlce, prošel s ním celý hřiště, i když to byly jenom 2 hráči, a následně prostřelil Kepu. Zákrok kola, Kepa. Španělský brankář ve službách Chelsea měl hodně práce proti Tottenhamu, zvlášť v prvním poločase, například korejský univerzál Son zahodil několik velkých šancí v zápase, v klidu mohl dát i hat-trick, ale jednu střelu mu skvěle zlikvidoval brankář Chelsea, právě tu jsem označil jako zákrok kola. Zahozená šance, Harry Kane. Dominaci Tottenhamu dokumentuje další prostě šílená šance, tentokrát jí po Sonovi zahodil Harry Kane. Smola škola, Lerma. Za podobné zakončení by se nestyděl ani klasický útočník, bohužel si nejdražší přestup v historii Bournemouthu vybral špatnou branku. A jak jste na tom vy s vlastňáky? Dali jste si někdy vlastňák? Dejte mi to vědět do komentářů, jestli jste si někdy dali vlastňák, případně pokud máte dokonce video vašeho vlastňáku, určitě to hoďte tady do komentářů, dejte tam odkaz a já se na všechny podívám. Pokud teda někdo budete mít video, tak se na to určitě podívám a když to bude nějaký dost funny, tak to klidně potom hodím i na stories. Takže pokud máte někdo i video vašeho vlastňáku, jako fakt, který jste dali vy, ne který jste našli někde na netu, tak to dávejte do komentářů a
My se na to mrknem. Zápas kola, Fulham proti Southamptonu. Možná jste tady čekali dominanci Tottenhamu, ale více mě zaujal jiný zápas. Konkrétně Fulham proti Southamptonu, ve kterém se poprvé od vyhazovu z Leicesteru vrátil do Premier League její král Claudio Ranieri. A hned to znamenalo 3 body pro Fulham. Pro Mitroveče to naopak znamenalo prolomenou střeleckou smůlu, protože víc než 10 hodin nemohl dát gol. Teď v prvním zápase za Ranieriho se trefil hned dvakrát. V neposlední řadě to byl ale fantastický a strhující zápas, ve kterém jste od začátku dokonce nevěděli, kdo nakonec vyhraje. Southampton byl z mého pohledu lepší, Fulham šťastnější, no a prostě hraje se na góly. No a vzhledem k tomu, že se hraje na góly, tak se 3 body odchází Fulham. Chyby rozhodčích. Klasicky už nesmí chybět ani hrubky rozhodčích. Tentokrát se zlepšili, udělali pouze 2, přesto dost možná klíčové a oba poškozený tým jsme totiž prohráli. Nejdříve foul Floyda na Hazarda, což je už několikátý fail argentinského stopera v posledních týdnech. Tentokrát rozhodčí ovšem jeho foul přehlédl. Druhá situace se stala v utkání Watford proti Liverpoolu a tentokrát byl poškozený Watford, což dost možná radikálně změnilo průběh zápasu, ale tak podívejte se na to sami. Ve finále přecházíme na rubriku, ve které pravidelně buď rozeberu 3 různý témata, nebo se detailněji podívám pouze na jedno jediný téma. Dneska se teda detailněji podíváme na londýnský derby mezi Chelsea a Tottenhamem. To, že utkání skončilo 3-1 pro Tottenham, asi už všichni víme, ale já bych se blíže podíval na způsob, jakým Tottenham využil slabin, které má rozestavení Chelsea. Nemůžu tady jít úplně do detailů, protože nechceme, aby tohle video mělo půl hodiny, takže pokud byste chtěli samostatný video na rozbor dvojice Kante Jorginho, napište to do komentářů a dejte tam hashtag Kante versus Jorginho. Takže do komentářů hashtag Kante versus Jorginho, pokud chcete tohle video. No a já bych pravděpodobně během prosince do konce roku bych to mohl stihnout, že bych udělal detailnější rozbor prostě fungování dvojice Kante Jorginho a jak by ideálně mohli fungovat spolu. Takže pište to do komentářů, případně já se krátce na tohle téma podívám už teď. Chelsea, respektive Sarri, jsou známé tím, jakým stylem hrají a že klíčovým hráčem je defenzivní záložník, který je mozkem celého týmu a začíná u něj většina útoků. Stejně jako v Neapoli, tak i v Chelsea tuhle roli plní Jorginho. To ale moc dobře věděl také Pochettino, který na to připravil celou taktiku a změnil kvůli Jorginhovi rozestavení. Takhle vypadá rozestavení, ve kterém Tottenham nastupuje standardně. Pro přesnou ilustraci použiju pouze hráče, kteří nastoupili v základu proti Chelsea. To znamená, tohle je sestava Tottenhamu, která nastoupila proti Chelsea, jenom s tím, že hrajou v jiném rozestavení. Respektive tohle je rozestavení, se kterým Tottenham hraje standardně. Jenže nehráli s ním v zápase proti Chelsea, pouze hráči byli stejný, ale Pochettino trochu upravil to rozestavení. Právě vzhledem k tomu, že Pochettino chtěl eliminovat největší sílu Chelsea, která tkví v přechodové fázi a průnikových přihrávkách Jorginha. Ne, fotbal není jenom o golech a asistencích, jak si někteří myslí a snažili se mě přesvědčit u posledního videa, kde jsem hodnotil, kdo by mohl vyhrát zlatý míč. Takže ne, není to jenom o golech a proto to byl za mě Modrič. Přestože Jorginho nedává goly, často si nepřipisuje ani moc asistencí, tak jeho klíčový přínos pro hru Chelsea v přechodové fázi je absolutně nedocenitelný a absolutně klíčový, protože způsob, jakým dokáže zrychlit hru a následně z toho těží ofenzivní hráči, to je ten způsob, jakým hraje Sarri a který je pro Sarriho naprosto typický. Pochettino tohle ale všechno věděl, změnil rozestavení na diamant, aby právě eliminoval sílu Jorginha. S tím, že Ali teda osobně bránil Jorginha. Pokud dáte osobku na Hazarda, tak z toho díky zrychlení a schopnosti jeden na jednoho dokáže nějakým způsobem vybruslit. Pokud ale dáte osobku na hráči typu Jorginho, který vyniká v přihrávkách, tak je vymalováno a prostě ho umlčíte. Přesně tohle se stalo v utkání Tottenhamu proti Chelsea, což byl v kombinaci s aktivním pressingem klíčový point, díky kterému naprosto přejeli do té doby neporaženou Chelsea. Nejenom, že utkání vyhráli, ale byla to naprostá dominance. Klidně mohli o poločas už vyhrávat 5-6-0 a nikdo by nemohl říct vůbec nic. Zároveň jsem přesvědčený, že kdyby na pozici defenzivního záložníka byl místo Jorginha Kante, tak by 3. gól Sona určitě nepadl. Jorginho rychlostně zkrátka nestíhá a tím nechci říct, že by byl na post defenzivního záložníka špatnou volbou. To v žádném případě, protože za mě osobně patří k jedním z nejlepším letním nákupům a většinu sezóny odehrál fantasticky, pouze má určitý limity, který týmy založený na protiútocích budou schopný využít, tak jak se to povedlo o víkendu Tottenhamu nebo v úvodu sezóny Arsenalu. Nicméně dneska na to nemáme tolik času, takže pokud chcete detailnější rozbor dvojice Kante Jorginho, dejte mi to vědět do komentářů a já bych se na to během prosince podíval a něco bych vymyslel, respektive šel bych víc do detailu. Jinak v dobu, kdy sledujete tohle video, tak už jsem v Římě a zítra mě čeká zápas s Real Madrid. Ne, nepřestoupil jsem do AS Řím, ale jdu na zápas Real Madrid s AS Řím. Takže pokud to chcete sledovat, případně se chcete podívat, jak to tam vypadá, mrkněte na můj osobní Instagram Praža Originál. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.